A ještě jedno opakování. Spousta vás říká, nevím, jak to mám dělat, nevím, jak to funguje, neumím to. Vlastně to ani nezkoušíte, protože nemáte viditelný nebo hmatatelný efekt. Jenže ono to funguje. Když jste dostali do ruky chytrý telefon, také jste nic nevěděli. A nakonec jste tam naklepali nějakou SMSku, nějakou myšlenku a odklikli a ona odešla a zhmotnila se někde úplně jinde, kde ji někdo přečet. Takže úplně takhle stejně snadno začnete tvořit nějaké programy pro a proti, antismutnice třeba, když vezmeme ty rostliny. Prostě to dělejte a ono se to bude dít a časem si všimnete, kde se to zhmotní. Protože když pošlete SMSku nebo MMSku do telefonní budky, tak ona se tam neukáže, ale vy můžete poslat ještě někam jinam a hlavně telefonní budka se může za čas stát takovým přístrojem, který tu vaši zprávu přečte. Stejně tak jako vaše zastaralé, konzervativní, nezvyklé se vyvíjet tělo nebo některé jenom jeho části, se nakonec vyvinou a začnou ty zprávy přijímat. Ale musíte to začít dělat, musíte to chtít, musíte věřit, nemusíte samozřejmě nic, tohle je zlehčené slovo, že musíte. Je to jenom na vás, jak to budete dělat, ale pokud chcete mít efekt, je potřeba jednou začít věřit, zkoušet a nevymlouvat se na to, nevím jak. Prostě nějak, stejně jako s telefonem, pokus a omyl a jednoho dne vám to začne fungovat.